Takže v podstatě teď bychom se mohli trošku věnovat blíže těm jednotlivým podvozkům, samozřejmě v těch jednotlivých měřicích, a budu se držet, anebo využiji těch, který mám samozřejmě doma k dispozici. To znamená, v té první fázi to bude model v měřítku 1:18 a ve stručnosti vám nastíním v podstatě možnosti, které máte. Tak jak jsem již zmiňoval, můžete samozřejmě koupit RTR set, to znamená opět autíčko s hotovou nalakovanou karoserií, s nějakou základní RC soupravou, volantovou, která pracuje na 27 MHz. Budete tam mít nějaký základní štokový motor, obyčejný regulátor servo a můžete vyrazit. Tady těch možností příliš není. Možností jednou je například set od firmy Nanda, kde toho svého času to stálo 3600 Kč, možná to šlo teďka trošičku dolů. Samozřejmě máte tam i nabíječku, kterou ten 5článek, který tam máte, samozřejmě nabijete. Další možností byl Ready to Run set od firmy X-Ray, kde to bylo na modelu X-Ray M18. Ještě myslím, tuším, je to stále v prodeji a bylo to kolem 5000 Kč. Nicméně ve většině případů ten model koupíte samostatně a většinou v rozsypu. Já to můžu demonstrovat třeba konkrétně na takovémto modelu, který je Raptor TC18, který mám teď k dispozici. Ten model sám o sobě v dnešní době stojí 3500 Kč, když se budeme bavit v nějakých reálných cenách, a v té ceně koupíte samozřejmě pneumatiky, zrávky a servo. To servo, jak vidíte, je tady původní, ten model používám víc jak už půl sezóny a je to zatím naprosto v pořádku, včetně servosaveru. Tento model, pokud ho zakoupíte, tak musíte k němu pořídit ještě následující komponenta. Jednak samozřejmě motor, v tomto případě jsem zvolil motor řady 280, který stojí nějakých 130 Kč tuším. Musel jsem tam zakoupit regulátor elektronický. V tomto případě jsem sehnal na Model Bazaru Quantum Competition Micro 2, ale je to naprosto zbytečné, tam stačí naprosto v klidu nějaký malý How Power Reverse od Nosramu, který je malinký a stojí tuším nějakých 1200 Kč zdaní. No a pak musíte vyřešit svým způsobem i pohonnou baterii, že? Když je to elektromodel. Tady už bych vůbec neřešil klasický NIMH články, 6-5 články, protože tato technologie už je stranou. Okamžitě bych volil nějakou takovou dipolečku těchto rozměrů o kapacitě 1000 až 1200 mA. Můžete tam dát i tu baterku delší, ale pak samozřejmě regulátor musíte přesouvat na stranu druhou, ale pak už to není vyváženo. Konkrétně tato baterečka o kapacitě 1200 mA. V podstatě je to letecká baterka a vy ji můžete sehnat od 250 třeba do 500 Kč. Opravdu zase záleží, z jakého zdroje ji berete a v podstatě záleží taky na značce. Samozřejmě třeba Kokam bude poněkud dražší než značka Mystery, která byla vlastně zakoupená v tomto případě. To znamená, potom na závěr tady té části budete mít zase v tom textíku za tou pasáží z té 18 nějaký srovnání vůči ETR-ku a kolik by vás vyšlo sestavení nebo osazení toho modelu tou elektronikou. Zapomněl jsem ještě samozřejmě na karoserii, která ve většině případů v těch stavebnicích není, kromě modelu X-Ray M18 Pro, kde ji máte. A pak záleží na vás, jestli si vyberete takovou placičku nebo nějaké auto v DTM, jako máte na výběr Mazdu, Stratuse, popřípadě Mercedes-Benz. Těch možností je více a ta cena se pohybuje do 500 Kč za tu karoserii se samolepkami, s ochranou folií a vy akorát nastříkáte a vlastně nasadíte na model. Takže to bylo v podstatě v rychlosti k modelu 1:18.